Takže já vás všechny srdečně opět vítám na mém kanálu sánku. Tohle video sánku bych chtěl probírat to třeba na úvod, že vidíte, že mám tady přes to tričko něco, co připomíná třeba montérky. Rozhodně to montérky nejsou, je to dres. Nevím, jak se chtěl vytahovat, ale je to dres. Americký. Ale když říkám americký, tak tím nemyslím, že je to koupený v nějakým butiku, v nějakým krámě, v nějakým značkovým krámě z Olympie, nebo dokonce snad z Centrálu, nebo to vůbec ne, to jako rozhodně není, ale je to přímo z Ameriky, ten kdo o mě něco ví, tak ví, že já si oblečení kupuju jednou za uherák, ale když už, tak si ho kupuju jedině z e-shopu z Ameriky a vždycky pozor, ten e-shop musí mít kamenný krámek v Americe, to znamená, že v tom kamenném krámku, to co já nosím tady v Čechách, kamenný krámek znamená moje pevný krám, normálně shop, kam normálně Američani si chodí nakupovat boty, chodí tam nakupovat oblečení normálně, jo, chodí tam dokonce, odkud mám oblečení, tam dokonce chodil jeden čas i Snoop Dogg, jo, vlastně tam opravdu chodil i Snoop Dogg. Jo, a ještě tam snad chodí. A vím, že tam chodí spoustu moc rapérů, tam nakupuje. Jo, třeba tady to tílkom, když jsem to nechal dovíc, protože to je ze 100% bavlny, tady se prodává jenom z poloviční bavlny basketbalistický, takže to jako má sát, má to hodně sát, že jo, ale tady ty sejou jenom 50%, ty vaše v Čechách, ale tady to osobně originálně víte, kolik se je, to se je 98% potu, jo, což je jedna věc. Druhá věc je to, že je to úplně jiný materiál, a protože je to z Ameriky, tady v Čechách to stojí, nevím, 2000, pakatel. Od těch vůkat jsem objednávám já, tak to stojí nějakých, i s poštovným, to stojí 10 000 korun. Takže bez poštovního je to z Ameriky, musíte brát bez poštovního, tohle stojí 8 litrů. Oni to tam koupí ve dolarech na přepočet za koruny za 8 000 korun. Tam tohle kupujou Nexi dnes a denně. Jo, ten kdo o mě něco ví, takže já nosím oblečení jedině takový americký. A proč to asi tak je? Protože ono není nějaký jakože americký, ono je americký. Protože je přímo z Ameriky, jak říkám, přímo tam, co si kupuje Ice Cube, co si kupuje Snoop, co si vlastně v 80. letech, protože tam nikdy nebyl komunismus, v 80. letech si tam kupoval Tupac věci. Jo, protože ten krám a Big Zekruta funguje od 79. Když vlastně se tam nakupoval hadry, on teda ten krám zakládal, rapper, Vanilla Ice. Všichni, kdo víte něco o hiphopu, já nemyslím o moderní pičovině, ale o tom, co poslouchám já. 80, 70, 90. 90 jsou asi nejlepší, jako Tupac, Snoop Dogg, B.I.G. a Ice Cube, jasný.